Regionální zpravodajství, Jižní Čechy a Vysočina. Ve Felicii jelo 8 lidí, při nehodě byli všichni zraněni. Sražený mladý motocyklista zemřel. V Jihlavě začíná vznikat zoo 5 kontinentů. Dobrý podvečer, přinášíme vám novinky z vašeho regionu. Přeplněná Felicie bourala u obce Moravec na Vysočině. V 5místném autě tam cestovalo celkem 8 mladých lidí a všichni jsou zranění. Řidič, který podle policie pravděpodobně před jízdou pil, nezvládl řízení. Nejhůře na tom je po nehodě 15-letá dívka, kterou musel vrtulník po nehodě přepravit do brněnské dětské nemocnice. Skupinka mladých se v podvečer vracela z koupání. Zábavu u vody zakončili velmi riskantní jízdou domů. Vyjeli jsme k dopravní nehodě osobního vozidla, jelo v něm 8 pasažérů. Na zadních sedadlech seděli 3 chlapci a každému z nich seděla na klíně jedna dívka. Jen na zadních sedadlech to bylo 6 cestujících, samozřejmě nepřipoutaných. 22-letý řidič vezl v autě 7 kamarádů ve věku od 15 do 18 let. Řidič Felicie nezvládl řízení na rovném úseku tady mezi Radkovem a Moravcem na Žďársku. 22-letý řidič začal předjíždět, plně naložená Felicie se ale na silnici chovala jinak, než je řidič zvyklý. Navíc svou roli podle policie nejspíš sehrál i alkohol a špatný technický stav auta. Řidič je podezřelý, že řídil pod vlivem alkoholu. Při ohledání vozidla policisté zjistili, že přední pneumatiky na vozidle byly sjeté pod míru povolenou zákonem. Během předjíždění řidič vjel mimo silnici a narazil do stromu. Naraz byl tak silný, že motor z auta pak ležel o několik metrů dál. Rodiče mladých cestujících přijeli okamžitě na místo a byli v šoku. Ne, my o tom nechceme mluvit. Tak běžte. A kdyby ta policie tady aspoň se ukazovala, tak ty děcka tady nejezdí. Ožralí, zbudení. Tahle otřesně vypadající nehoda naštěstí nikoho z 8 mladých lidí nestála život. Utrpěli převážně zhmožděniny a tržné rány na hlavě, kolenou a zádech. Nejhůř je na tom 15-letá dívka, která má poranění v oblasti páteře. Pro R1 Jih Veronika Klapačová. A další tragická zpráva z našich silnic. Teprve 16-letého motorkáře srazil včera ráno řidič dodávky u Nového Města na Moravě. Záchranáři se mladíka snažili ještě dlouhé minuty oživovat, bohužel marně. A co víc, řidič dodávky nadýchal. Velmi mladý, teprve 16-letý Vojtěch zaplatil tu nejkrutější daň v životě motorkáře. Zemřel. Bylo 7:30 ráno a mladík jel na své oranžové motorce do školy do Žďáru nad Sázavou. Cestu mu ale skřížila bílá dodávka. Nehoda dodávky a mladého motorkáře se stala tady na křižovatce u Nového Města na Moravě. Řidič dodávky jel od obce Radňovice a snažil se odbočit do Nového Města na Moravě směrem k nemocnici. Nedal přednost jízdě jedoucímu motocyklistovi a došlo ke srážce vozidel. Dodávka byla tak blízko, že už se jí 16-letý motorkář nedokázal vyhnout. Jeho stroj kompletně zdemoloval pravý přední nárazník auta, sám pak prorazil hlavou čelní sklo. Se záchrannou službou jsme prováděli před lékařskou první pomoc, čekali na přílet z letecké záchranné služby. Pacienta jsme na místě oživovali a za stále resuscitace byl odvezen do nemocnice do Nového Města na Áro. Vrtulník, který k nehodě přiletěl, se vracel prázdný. 16-letý motorkář zemřel krátce po převozu do nemocnice, kde se ho stále snažili oživovat. 26-letý řidič dodávky motorkáře nejspíš přehlédl. Možná mu svítilo ranní slunce do očí a mladému motorkáři nedal v křižovatce přednost. Možná ale myslel, že projet stihne. I to mohl ovlivnit alkohol. U řidiče dodávky bylo zjištěno, že řídil pod vlivem alkoholu a bylo naměřeno 0,63 promile alkoholu v krvi. Pro R1 Jih Veronika Klapačová. A nyní jedno důležité varování. Podle meteorologů se nad Českou republikou přeženou večer a v noci silné bouřky a přívalové deště s kroupami a silnými nárazy větru. Kvůli tomu by mohlo dojít k rozvodnění některých menších toků a následnému zatopení níže položených sklepů a zahrad. Nebezpečný může být také silný vítr, proto raději odkliďte volně položené předměty a venkovní zahradní nábytek. V
loňském roce v Jihlavské zoologické zahradě začaly práce na projektu s názvem Zoo pěti kontinentů. Nejsledovanější je pravděpodobně výstavba žirafince, ale to je jen pomyslná špička ledovce. Již od prosince se v Jihlavské zoologické zahradě pracuje na projektu Zoo pěti kontinentů. Ten by měl přinést především vyšší kvalitu prostředí pro zvířata a zatraktivnit pobyt v zahradě samotným návštěvníkům. V nové části zoo už stavby jsou nad povrchem, většina z nich je do jisté míry zastřešena a v současné době se dělají spíše venkovní a vnitřní omítky, elektroinstalace. Všechny práce by měly být hotové během roku 2014. Poté bude celá zoo tematicky rozdělena podle světových kontinentů. Pokud mluvíme o nové části zahrady nebo té části, která se týká afrických expozic a australské expozice, tak tam by některé stavby měly být už dokončeny v listopadu. Během příštího roku také do zoologické zahrady přibudou hyeny, které zde dosud chyběly. Největší atrakcí africké části budou ale žirafy, které budou obývat tento výběh. Nicméně předtím se tam ještě nastěhují i stávající obyvatelé zoo. V nejbližší době to čeká například africké primáty, ale nejen je. S tím souvisí stáj pro kopytníky a tam budou umístěny například zebry, antilopy, pštrosy, takže tam bude, dá se říct, taková směs afrických zvířat a budou společně užívat africkou pláň. Úplně první se ale budou stěhovat klokani do australského výběhu. Až se zvířata přestěhují do nových prostor, bude moci začít renovace a přestavba těch starých. Pro R1 Jih, Libor Pokorný. Obyvatelé Strakonic budou moci už na podzim využívat nový sběrný dvůr. Ten město nechalo vybudovat v lokalitě Kání vrch. Nedávno bylo nové centrum odpadového hospodářství zkolaudováno. Výstavba sběrného dvora, který leží v průmyslové zóně na severovýchodním okraji Strakonic, trvala přibližně rok. Celkové náklady činily bezmála 21 milionů korun. Z toho téměř 15 milionů pokryla dotace z Evropské unie. Necelý milion poskytl Státní fond životního prostředí a více než 5 milionů na tuto stavební akci uvolnilo město Strakonice. Nyní pouze zbývá sběrný dvůr vybavit různě velkými nádobami a kontejnery. Centrum odpadového hospodářství pak začne fungovat ještě na podzim. V provozu by měl být vlastně od 1. listopadu letošního roku. Obyvatelům Strakonic dosud slouží sběrný dvůr v Tovární ulici. Vzhledem k menšímu prostoru má však daleko omezenější možnosti, pokud jde o ukládání některého objemného odpadu, například starého nábytku. Navíc nový sběrný dvůr na Káním vrchu bude moci za poplatek přijímat i stavební odpad. A navíc vlastně na rozdíl od toho malého sběrného dvora v Tovární ulici, tam můžou být odkládány i z toho odpadu ty velké větve, které se tam budou přímo drtit. Takže vlastně tato služba zmizí vlastně z té Tovární ulice a přesune se do prostoru vlastně Kání vrch. Oba sběrné dvory ve Strakonicích budou fungovat souběžně. Areál na Káním vrchu ale bude mít otevřeno 7 dní v týdnu, zatímco provozní doba zařízení v Tovární ulici bude kratší. Umožníme po dobu 5 pracovních dnů ukládat odpad od 8.30 do 16 hodin. Podle Jaroslava Brůška teď město hledá řešení, jak v dohledné době u sběrného dvora na Káním vrchu zajistit i výstavbu kompostárny. Oba provozy by pak mohly spolupracovat. Od poloviny srpna probíhá v Rakouském Hornu jeden z nejznámějších festivalů Allegro Vivo. Milovníci komorní hudby tak mají možnost navštívit zhruba 50 koncertů, které probíhají po celém Waldviertlu. Allegro Vivo a jeho letní akademie totiž nabízí tu nejvyšší uměleckou kvalitu. Každým rokem od poloviny srpna zhruba na 5 týdnů otvírá festival Allegro Vivo brány milovníkům hudby a koncertů. Tento festival komorní hudby se stal od svého založení mezinárodně uznávanou hudební událostí. Každý rok přivítá festival na svých koncertech okolo 8 tisíc návštěvníků. Také tu probíhá letní akademie, která je velice důležitou součástí festivalu Allegro Vivo. Zde v Hornu máme 360 studentů, kteří se učí od mistrů přibližně v 50 třídách. Učí se zde na housle, klavír, flétnu a na spousty jiných nástrojů. Letní akademie přivádí děti a rodiče blíže k hudbě a je impulzem pro jejich další hudební cestu. Pro nadané hudebníky nabízí mistrovské hodiny pro jednotlivce, které jsou vždy dvoutýdenní.
Letos se přihlásilo celkem 360 studentů a skoro polovina je ze zahraničí. Můžeme přivítat studenty přibližně z 30 až 40 různých zemí z celého světa. Letos jsou zde studenti z Ameriky, Kolumbie, Japonska nebo Rumunska, ale i z celé Evropy. Je to opravdu mezinárodní festival a nejenom žáci, ale i docenti jsou z nejrůznějších koutů světa, například z Číny, Japonska nebo z Ruska. Magická krajina Waldfyrtského regionu zaručuje festivalu jedinečné prostředí. Do letní akademie studenty často doprovází také jejich rodiny a ty se kromě přenádherné hudby kochají i krásami okolí. Festival Allegro Vivo tedy výrazně pomůže i při plnění cíle, který si město Horn stanovil v rámci projektu Města v rozletu. Samozřejmě, že v době trvání tohoto festivalu se oživí celkově celé centrum Hornu. Profitují z toho tedy různé podniky, restaurace nebo supermarkety. A je to opravdu pěkný pohled vidět, že studenti centrum oživují. Festival získal svou slávu zejména díky neobvyklému souznění mezi hudebníky a posluchači a také pro úspěšnou kombinaci koncertů a vzdělávacích akcí. Pro R1 jich z Hornu Hanka Voborská. Zástupci sportovních oddílů na Strakonicku musí být stále vynalézavější, aby ke svému sportu dokázali přitáhnout nové děti. Proto zejména s začátkem každého školního roku pořádají různé náborové akce. Ani letošek není výjimkou. Z podnětu házenkářského oddílu HBC Strakonice bude 13. září velmi živo ve sportovním areálu před házenkářskou halou ve Strakonické Máchově ulici. Od 9 hodin se zde totiž koná soutěžní a zábavný den pro předškoláky a školáky, během něhož se zúčastněné třídní kolektivy utkají v různých sportovních a vědomostních disciplínách. Zájemci zde získají informace o házené a dívčím basketbalu ve Strakonicích a budou si moci rovněž prohlédnout zásahovou techniku policie České republiky, městské policie a hasičského záchranného sboru. Pozadu nezůstává ani hokejový klub HC Strakonice společně s oddílem Krasobruslení. Ten na středu 19. září od 9 do 11 hodin na Strakonickém zimním stadionu připravil Den otevřených dveří, který je určen zejména dětem 3. a 4. tříd mateřských škol. Chlapci a dívky si budou moci například prohlédnout hokejovou výstroj i krasobruslařské šaty, různé poháry stejně jako fotografie a uvidí rovněž ukázkový trénink mladých hokejistů a krasobruslařek. Hráčskou základnu hodlá rozšířit také fotbalový klub FK Junior Strakonice. Zájemci se mohou přihlásit ve sportovním areálu na sídlišti rovnou při trénincích, které se konají každé pondělí, úterý a ve čtvrtek od 16.30. Veškeré potřebné informace poskytnou trenéři. Bližší informace o náborových akcích jednotlivých sportovních oddílů zjistíte například na jejich internetových stránkách. A tímto dnešní Minuty regionu končí. Děkujeme vám za přízeň a nezapomeňte, že i zítra pro vás ve stejný čas vysíláme regionální zprávy. Na viděnou.